Ale s ohledem na to, že jo, prostě není tady žádné zdravotníky, jo, starý, no. Kdyby někdo spadal. Každý jede na vlastní nebezpečí. Jo, teďka to odstartujem jeden po druhým volně. Jo, ne na jedno, a pak by se to udělalo třeba na jedno, kdy rozjíždí nebo tak. Pomalu, pomalu!
Thank you.
Thank you.